Ahoj, já jsem Maky, dneska se u Robloxu s Vendou. A dneska tady máme Murder Mystery. Ano, přesně tak. Venda! Ano, to jsem já. A Vita Skolty. Aha, my jsme vyhráli. A Victoria, jo? My jsme vyhráli. Asi jo? Když jsi ty šerif. No. Tak se asi spíš odpojil, ten týpek. Jo. Jako... No, nebudem na tím přemýšlet. Vyhrál jsem, ty to je hlavní. Ano. Máme tady vlastně, stále tady Halloween. No co stále, no jako by jo, stále, ale my to v podstatě točíme, když je Halloween. Jo, takže... ještě před, no. Ale musím říct, že vypadají ty mapy jako, nebo mapy, celý to lobíčko vypadá hezky. Jo, vypadá to hustě. Tohle by mě celkem zajímalo, co to je, jako dýně, jako dýňové pyré? Jo. Ale nejvíce mi asi líbí tohle dýně. A Lukomat píše, že máme zdarma peta. Jo, viděla jsem. O, shopík tady máte. Když tam máš pety, počkej, tím pádem... ne, možná v inventáři už. V petech? Nic tady nemám. Taky nemám nic. Lže nám. Já tam napíšu, že kde ho získat, to mě celkem zajímalo. Čučte na to, to vypadá hustě. Hustě, mohla jsi sice s tím možná ještě trošku vyhrát, ale tohle je taky dobrý. Aha, vypadá to fajn. Dobré, tak pokračujem. Jo. Teďka máme, tohle se celkem s tím, jo, to je tahle mapa. Jo, my už jsme to sakra dlouho s Vendou nehráli. Jo. Fakt hodně. Hustý, hustý. O, někdo tady má fakt dýni. Jako peta. Fakt? Jo. Jakučka, já tady se to koukám. No. A... Já byl šerif. Už zase? Jo. Počkej, já zase nevím, čím se háže Ej, meč. Zmetku. Čím se háže meč? Já už to zase nevím. Ečkem. Jo, já to zase nevím. Do prdele. Aaaa. Pardon za mé slovo. Ale zabila jsem Vendu, to bylo hlavní. Ty seš zmetek. To si myslím, že bylo moje poslání zabít prostě Vendu. Ty seš zmetek. No. Já jsem taky hele toho peta, koukni. A kde jsi měl? Dej, vpravo dole máš Halloween. Main event day. A tam si ho seber. Tam dej claim potom. Oh, hustý. Ten je hezký. Počkej, tak jo, už jsem si ho claimnula. Tak víš co, všechno je hezký, když je dost zdarma. Oh, pumpkin. Počkej, mám ho taky už nebo ne? Endo. Nemáš? Ne, já jsem se ještě neto. Jo, běž do inventáře a tam máš dole pety a tak si ho vem. Jo. Už ho máš? Jo. A tam si můžeš dát i jméno. Jo. Tak já mu dám taky jméno. Já jsem ho zase dala pryč, debil. Já vždycky zmáčkla na to, kde ten křížek. Nevadí. Dobře. Tak to děláme teďka. Já už mám, ale já mám hashtagy, sakra. Máš hashtagy? Naprd. Já ne. A co máš ty? Já ne. Tak až mě uvidíš, tak se koukni. Dobře. Jo. Začínám se bát, co tam bude. Venda smrdí. No. Kdyby to tam šlo, ale nebylo by to tak dlouhý, tak bych si to tam dala. Ukaž. Tohle tady bylo vždycky. Teďko tady dostáváš, ne že candies, no teda ty penízky, teďko tady sbíráš. Kdo to zabil? Candies. Pozor, jaký za mnou je. Kdo za tebou? No, holka, která mě chce zabít. A já ji nevidím. No, byla tam. A fakt si seš jistý. A jo, to jsou nějaký koule, já jsem si říkala sakra, co to je. To jsou moje koule. Jsou to moje koule. Tak mi najdi tu holku a buď návnada. Byla tam, jo, co? Cože? No, buď návnada. Nebudu návnada. Jak vypadá ta holka? Popiš mi. Měla něco kolem ohnivýho kolem sebe. Jo, má křídla? Myslím si, že jo. Jo, už jsem asi ji viděla. Už mám 15 bonbonků, 16. Ale zase teďka, nevím, teďka běhá dokola a nechce ho zabít. Tak já nevím. Já nevím. To je špatný věd, dodáváš špatné jenom, informace. A to podle mě jenom dělá. Ne, je to kluk podle mě. Já jsem viděl holku s mečem. Tak já nevím. Mně to přišlo jako kluk. A zabila někoho přesně přede mnou. Já nevím. Teď někoho zabili. Jo, jdu se podívat. Hele, je to zvláštní teda jako. Podle mě to nějaký. Tam má ten kluk s těma mačetama vzadu. Jak má na zádech. S mačetama? Ne, je to policajt. Má šedou košili. Šedou košili? Šedohnědivou. Šedohnědivou? Co? Šedohnědou.
Vendo, jestli zase. Ne, fakt že jo. Hněd, šed, co? No prostě tu, no. No co? Tu. Co tu? Tu. Co tu? Bože. Prostě chápeš, víš, ne? Ale já tě chápu, ale... Kde je? Já nevím. Jak nevím? Musíš ho najít. Shadow košili, jo. Já už ho vidím. Tamhle to je on, nebo ne? Já tě jdu spektatovat. Do prčic. Jsi mi ho blbě popsal. Jaha. Já jsem viděl jako, že prostě jenom let, protože on mě hned zabil, víš? Blbě jsi mě informoval. Ale ježišmarja. Vidíte, že letí zase za to může Venda. Ale ne. Jo. Lidi s litování. Slitování se mnou. Já jsem to říkal, že to je s těma mačetama. Vždyť je nahatej, vždyť ani žádnou košeli nemá. No ti to jsem říkal, jakože jsem si to asi spletl. Počkej, jak to? Vždyť jsem to říkal, že je to s těma mačetama. Já jsem nevěděl, že mám mačety na sobě. A neříkala jsem to lidi. Pardon. Počkáme si na další hru a teďka už zase Vendovi... Bože. Ty s tím už mi věřit nebudeš, viď? Ne. Venda je ten... No naštvalo by vás to. No, jako naštvalo by mě to, no, ale jako já za to nemůžu. Jak nemůžu? No nejde to. Jak neřeknu? Nejde to, Maki. Já za to nemůžu. Ale můžeš. Ne. Kdo si splete sakra, že má košili, když je celý nahatej? Já jsem to viděl letmo jenom. A viděl jsi tam někde tu šedivou barvu? Já jsem říkal šedohnědivou. No jenže on byl nahatej. Bože. Ale šedohnědivé. Pak si Maki, až mě uvidíš, tak si všimni, co mám za peta. Ne. Jeho jméno. Ne. To se ti bude líbit. Nevím, nevidím, nepřečtu. Tady jsem byla. No já jsem tě viděla, já jsem to nepřečetla. Tak koukej. Nebudu se koukat, tak mi to řekni, já se koukat nebudu. A proč ne? Nechci. Proč ty chceš vidět mojí Martu? No nechci, radíš blbě. Nechceš vidět mojí Martu? Ne. To je špatný. Maki nechce vidět sama sebe. Ne. Já jsem tady viděl nožík, sakra, polítnutý přímo přede mnou. O, dobře ti tak. Hej. A? Super. No vidíš, aspoň někdo vyhrál. Jak je oh, on má někdo? Takový ten skin, jak někoho zabije a je to černo. Oh. Očinám. Hustý. Máme tady další hru. Máme tady banku. A jdem najít trezor. A, někdo otvírá trezor. Slyšela jsem ho. Slyšel jsi to taky? Jo. Ale teďka to bude takový dráma, kdo bude ten. Já jsem prošel dokonce trezorem. Jo, tak to jsi byl ty? Ne. Já jsem tam šel jenom. Jen tak. Jen tak? O, já jsem za skříní. Vrr. To byl můj sen. Tady je někdo šerif. Je. Takový blbý, jak prostě procházíte, jak tam je hodně věcí, tak je takový naprt vidět. O, první vražda. Jsem to slyšel, jako kdyby to bylo vedle mě. Sakra, asi jsem k němu přišla, tady je mrtvola. Ups. Utíkám. Počkej, já jsem blízko tebe. Jo, tamhle to je. Další mrtvola. Jdem nahoru radši. A zůstanem tady nahoře. A škoda, žádný bobulky tady nejsou. Myslím si, že jich asi zase můžete získat 50, teda myslím si to, nejsem si tím jistá. Asi jo. A jdeme sem třeba. Venda. Tady jsem byl. Tam je to vybraný. Zapipni to. Zase vražda. Je celkem dobrý týpek, že ho ještě nespozorovali. Víď, Mendo. Jako... Nevím, kdo to je. Nevím, přijde mi tady podezřelý tento týpek s těmi křídly. Já jdu nahoru. Jdeš nahoru, jo?
A co tam budeš dělat? O, další vražda. Třeba tady bude. Ne, nebude, ten je tady dole. Myslím si, že to je tato bobludka s tou... Jo, že jde za náma, že jo? Jo. Ale nevypadá to, tak já nevím. Nic nedělá. To je fakt, že nic nedělá, ale je to divný. Byla tam. A? Nevím, kdo ho zabil. Aha. Tak jsem čekala, že to bude tohle ten, protože ten chodil okolo těch mrtvolek. Asi se ukrýval někde důle. Jo. Ale získal jsem docela... Ha, říkala jsem to, že to je s těma. Dostal jsem docela dost bobulek. Dost bobulek? Já nevím. Ani nevím, k čemu jsou ty bobulky. Za to si kupuješ, jakoby, odměny. To je jaký helvínský event. Když jich máš 1000 těch candies, tak si za to můžeš koupit odměnu. Aha. Třeba nový dalšího peta, další meče, nožíky, pistolky, nebo dokonce i klíče do nějakých těch beden, nebo takhle. Klíče do nějakých beden. Ha, tak to je zbytečný. Já mám třeba 77 tečko, jo. A kde to je napsaný? Dole, jak máš ten, dole vpravo, jak máš to Halloween, že jo? Jo, tak já 32, jestli to je ono. Ne, to je level. To je level. Tak nevím, kde to je. No, jak máš ten Halloween tam nad tím, tak na to klikni. No, tak to mám Halloween. Na to klikni. No, na to jsem klikla. Main event a tam máš napsáno you have... bla bla bla. Ne. No, to je jedno. Pravda, je to asi jedno. Ale umyvadlo! Kdo je ten zabiják? Zabiják nevím, jak bych to měla vidět. No, někdo už zabíjel. No, to sice jo, ale já jsem stála koukala. Takže ti nepomůžu. A ani nechci. Já jenom jako, že mám pistolku, víš? Jo, už zase? Jo. Ježmere, ty máš furt, ne? Já na to nemůžu, oni mi to dávají, tak co? Tady, ty máš podplacený, si myslím. Co je, v kuchyni tady je rozmázlá holka. Na zemi. Zase mrtvá. Ano. Nevím, neviděla jsem je. Venda. A nejseš to ty? Já bych tomu celkem věřila i. Ale... A ne? Ne. Jsi si tím jistý? Koho zabil dvakrát? Támhle, bílý triko, zelený záda. Bílý triko? Mám ho. On mě zabil. Aha. On byl úplně u mě, takže no, to nešlo se vyhnout. A kde tě zabil? Tam, jak to jde dolů trošku. Ok. Má už někdo tu pistoli? On někdo ji už má? Bude asi. Ne, jsem u tebe a někdo ji už má. No, divný. To je, kde je ta pistol? Já podle mě někdo ji sebral a jako nestří... Jo, tenhle ten týpek ji má, ty vole, tak ho zabíjí. On je v garáži, pozor na to. A jde k vám, pičko. Kde je garáž? Jo, tamhle. Už jde k vám. Já už sleduju jenom tebe. Už sleduješ jenom mě, jo. Ale prostě ten šerif, ten dement. On ho má za sebou přímo, ježišmarja. Jenom ono to jde po mně. Jo. Bože. Ten šerif byl naprd. No, já si myslím, že tady se to mali možná ukončit. A bohužel Vendu jsem zabila. Bohužel? Díky bohu. Ale bohužel na mě přišli, nevadí. Venda ani jednou murder nebyl, furt byl šerif. Jo, vyhrál. No prostě jste stáli za houby, jednoduše. Takže se mějte krásně, uvidíme se do dalšího videjka, takže čus. Čus.